zdravím, přátelé, po včerejším prasečáku to bylo velice, velice namáhavý, ještě k tomu doběhnout dom samozřejmě. Takže dneska vám ukážu, jak se dá procvičit kompletně celé tělo, to znamená ruky, ramena, nohy, břicho, spodní záda. Není to asi pro každého, je to spíš určený pro kamarády, kteří chtěli, abych natočil něco dalšího, jelikož už běžím 4 dny po sobě a fakt mě bolí nohy, takže vám jenom ukážu, nebudu to dělat několik opakování, jenom vám ukážu, jak se dá opět cvičit. Je to už trošku pro pokročilejší, jo, takže zase se tady vyhoupnu a ukážu vám, nesmíte se hlavně houpat, jo. Když se budete houpat, tak se nezvednete, nohy dáte dopředu před sebe a budete se vytahovat jak na hrazdě. Nebudu u toho mluvit, protože by vám mohla vyhřeznout třeba plotýnka, no. Není to sranda. Takže. No, takže vlastně takhle, když budete se zvedat a dáváte nohy dopředu, tak obrovsky zapojíte centrální břicho.